Prázdniny jsou ještě daleko, ale na Lánech už se na ně připravují. Nevěříte? Tak se pojďte podívat. 13. dubna zde probíhal zápis do první třídy na téma námořníci, piráti, moře, no prostě letní prázdniny. Děti s rodiči mohly vstoupit na pomyslnou palubu pirátské lodi od 13.30 do 17.30. Tady už na ně čekali starší spolužáci, kteří jim pomáhali proplout nástrahami, které pro ně byly připraveny. Na začátku plavby rodiče své ratolesti zapsali a potom už vypluli do jednotlivých přístavů. První byl seznamovací, kde si paní učitelky s dětmi popovídali. Ve druhém ukázali budoucí školáci, že se neztratí ve světě čísel a geometrických tvarů. Ve třetím přístavišti museli poznat různá zvířátka a živočichy. Fyzičku a zručnost prokázali námořníci a piráti na překážkové dráze. Na každém stanovišti děti čekala malá odměna a na památku si každý odnesl originální fotografii. Pro všechny návštěvníky bylo připraveno malé občerstvení. Kdy se rodiče dozví, zda jsou jejich děti přijaty? Tato informace by měla být dostupná nejpozději v pátek 21. dubna na školních stránkách. Jak se děti vedou? Děti byly moc šikovné a ty, kterým něco nešlo, mají ještě půl roku na dopilování. A v září se na ně tady budeme všichni těšit. Jak jste se na zápis připravovali a co všechno jste procvičovali? Tak doma jsme cvičili různé úkoly, sešity, počítání, tvary, strany, všechno možné, co nás napadlo. No tak procvičovali jsme tvary, trojúhelník, kolečko, čtvereček, barvy, no a pak, co se částečně musí a co nemusí, že se musí vstávat, učit se a bejt trošku zodpovědnější. Jak se ti tady líbí a jak se těšíš do školy? No, tak se toším dobře. Líbí se mi tady moc. Dobře. A líbí se mi. K dobré atmosféře přispěla i pěkně vyzdobená škola. Po splnění všech úkolů si děti mohly zaspívat s paní vychovatelkou ve školní družině. Naše plavba zápisem 2023 je u konce. A kdo přijde v září do první třídy, to se necháme překvapit. Pro televizi ES Marie Vlčková.